Co mě jdete za zadkem do prdele? To je 50. Dobrý den, silniční kontrola, poprosím o doklady a doklady od vozidla. Tak. Tady je občanka, tady je občan. Na pána to. Ano. Tady je technika, až budete ještě chvíli počkáte, tak tady je zelená čerta. To pískáš teď? Takhle. Ne, to píská tam to jenom. Mě to nepíská. Mě rovnou volá, hej, uhni, vole. Světlo nebo co to bylo? Tak jo, tak se mají tak krásně, no. Děkuju. Ti pak pošlu fotku, no. Asau. Asau. Neboj. Ty si ode mě pusu. A tak já, hele, necháme to na jindy, ale.